Čus lidi, já vás tam u dalšího videa, kde máme čtvrtý díl za Shodis on Redu. Jo, prožil jsem to dobře. A my jsme se minule dostali tady sem na tu malinkatou plážičku, kde nás tady ten náš jakože, náš Simoník, ne Simoník, Samuelík, jsem to poplet, nás sem dovez a my máme zabít nějakýho lorda, teďka nevím jak se přesně jmenuje, se na to rovnou podíváme. Nejvyšší vševidoucí Campbell. Tedy, což je nějaký právě spojence toho nejvyššího lorda, nějakého regenta nebo což je to. A to je vlastně ten největší padouk, že jo, tady v této hře. Takže my si to nějak dáme. Nevím, jak tohle mise bude dlouhá, ale pokud by byla až moc krátká. Hele, tam by někoho házej! Pokud by byla moc krátká, tak bychom třeba ještě natočili něco jiného, jakože nějakou jinou misi, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. Tady máme nějakého cápka. Že bych si vzal kuši, obyčejná šipka. No, radši jo. Čau kámo, už je po tobě. Doufám, že mě nikdo neslyšel. Ne, neslyšel. Takže nebudu, nechám ho tady. Užij si to, hajzdíku. Tamhle nevím, kdo je. Nesmím je odhalit, může být taková špionáž. Já mám nějakou krysu, se rozčili, nebo což je to. Ahoj. Bych chtěl jako okrát, co? Čau, díky. Tak jo. Attention, Dunwall citizens. Please clear the area. Oh, když se monitorizovaný bude. Bude super. Tady máme nějaký mrtvoly na ten, jak vlastně tady řádí ten mor. Bych tady měl zabít teďko tady ty dva, co se tady hádají, nebo což je to. Užívej! Užívej! Čau! Užívej! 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 Co pojď sem, co pojď sem! Na, ještě bouchni do mě! Tak aha, ty budeš jako bojovat proti mě! Oh. Tak, co dáme? Dáme si Erko, aby jsme vypili nějaký ten lektvar, super. Zapomeň na to, nikam nepůjdeš. Tak, obereme, tady máme nějaký ty mrtvoly, no fuj, fuj, fuj. Tady tohle ten jako si tady uvíznul, no nevadí. Tak, a tady to taky oberu. Dám si F-ko a budeme chodit pomalu F-ko. Když, o co, kašlem na to, uděláme takový ten ambush vždycky, protože mě baví spíš dělat ambushe, než já jsem myslel, že už mě odhalil, no nevadí. What? Deaktivuj odpojení nádrže své vyšpily po bednách vpravo, blablabla. Najdi to v chvících napravo. Ovládni krysu a vlez do díry vlevo. No super, ale krysu zatím ovládnout nemůžu, takže nevadí. Já mám opravdu radši, když prostě běžím, všechny povražím a uteču. Prostě já nevím, mě se to strašně víc líbí, než abych tam pomaličku, potichoučku šel a pomalu je zabíjel. Nevím, prostě přijde mi to takový zábavnější. Tak, já jsem to tak trošičku i víc vyřádím, mi přijde. Fajn, takže můžeme ovládnout krysu, nemůžeme ovládnout krysu, protože máme jenom mžík a temný zrak. Se podíváme na ten temný zrak. No, vidíte ty krysy? Úplně to tady ničí, no ne. Temný zrak, to je super. To je super věcička, to. No. Zkusím, ano, tam někoho máme, ne, to jsou všichni zabijáci, to jsou všichni zabití. Nevadí, já si vezmu kuši zase. Nádrž na vedlivý olej a čau, už nemáte. Oh, ono to vybuchává. Yeah. Bam! Máte to, máte to, je, nožička upadla, no ty jsi šel, chodinka. Tak,
karet městské stráže. OK, jsme vevnitř. A sakra, už to pojídaj. OMG, mama jste mi! Počkejte, já bych je mohl zabít, co? Nechte toho! Ale počkej, pojď po mně. O! Užij si tu šipku. Počkat, já nechci střílet čipky. Furt nechci střílet čipky. Nechci střílet čipky. Jo, tak já to asi budu muset dělat potichoučku, protože... Jakože mě docela dostávají, tak já si rychle dám Erko. Užívej si to. Tak, máme dalšího. Kam utíkáš? Já už nemám šipky, no to mě podělej. Pistolka ti to rozkáže hned. Neukáže. No to ne. Ty si to uži. Tamhle ten nutek, srapiren. Se podělal, že bych ho zabil, co? Attention, Dunwall citizens. John Clavering Boulevard has been designated a restricted... Si fakt zase myslel, že mě odhalili. No dobrý. Je to pohoda, zatím mě odhalili, takže jdeme dál! Já si jdu, tady jestli náhodou něco není, hej, to se vezmu. F-ko, to můžu po někam vadit. Nevím, jestli můžu vlézt do nějakých dveří, ale evidentně asi ne. No, to zničilo. Nevadí. Tak, a můžu jít evidentně asi i tudy, ale tam se mi jakože nechce skákat. Já si dopadu, jestli můžu do nějakého baráčku. Tak nemůžu, bude zamřížovaný. Takže, kde máme nějakou... Kde máme nějakou věc, kterou bychom mohli... odpojit. A. O, co ty nechceš? Umři. Si myslím. Okej. Takový šermířské umění to. Kde máš hlavu? Nemáš hlavu! Já si myslím. Tak. A mohl by dát CTRL? Ne, on už mě se objevil, no nevadí. Co chceš? Umřel jsi. No, takže jo, dostali jsme se evidentně do hlavního centra dění, nebo jako prostě do toho hlavního města. Já se tady ještě knu, hele, lahev. Už není. Já se tady ještě juknu, jestli tady náhodou něco se nepovaluje, že bych to třeba mohl sebrat, no evidentně asi ne. Už to moc... propracovaný takhle, jakože by tady byl nějaký předměty, není. Je nějaký cápek. Já jsem chtěl vzít ten hrnec a nemůžu vzít hrnec, bože. Umřeš, vidíš to. Neposloucháš mě, furt umírají lidi, furt si myslej, že jsou lepší než já. Co to tady máme? Runa? Hej, super, runa. Desátního, už jen jsme podívali runu, aha. A tohle to si sebereme, zase nějaký ten pamlsek. Jo, tady tu jsme mohli taky vít, jasně. Že tady byl vlastně víc způsobů, jak se sem vlastně dostat. No nevadí. Tak, a já se rovnou podívám na ty runy, že bych, ne, tudy ne. Že bych si nějakou runu vzal, jak se to tam do toho dostává. F-ko, T-čko, ne, T-čko jsem nechtěl, ani R-ko jsem nechtěl! Myslím si zase tady podělal něco. Ječko, ne, schopnosti, Ovládnutí, to je cena 3 runy, já vlastně jenom jednu. A tady bych si mohl vzít vitalitu, zvýšití zdraví, no skvělý. To se hodí přece, jako, komu by se to nehodilo. Já se teď poposunu a můžeme jít na to. Takže jo, jdeme do nějakýho Helgerova náměstí. Jdeme dám! Jo, jsme vevnitř. Oh, to bylo napínavý. Tak, a já se podívám, tady mi měl dávali radu, abych si vzal srdce. Ale nějaká runa. Dvě runy tu jsou, hej, hustý. Tak na ty runy si pak můžeme taky podívat. 164 metrů. Počkej, abych si mohl vzít takhle jakože a mohl tady furt s tím chodit, co? To je hustý, takže můžeme takhle krásně sbírat runy.
second day is when the skin really starts to come all the way off. Is that pomaličku. Or is it the itching that really gets you? Or the rats? BAM! Co ty, chlapečku? What a sight you are in that mask. I know who you are and what you're here to do. Opravdu? Můžeš pomoct? Ale neumřeš, teda neumřeš, nepomůžeš. No! Od poslední pozice, Ježíš Maria, myslel, že ho mám zabít. No je mi taky furt kazej radost. Takže jdeme zase na to znova. Já si vezmu srdíčko do ruky. A potichoučku, pomaličku, takže evidentně tamhle toho vševidoucího. Vševidoucí Martin, toho asi máme zachránit taky, no to bude, já nevím. Užívej si to a... Obrat. Sebrali jsme granát. Co jako chceš? No, skvělý. Dobře, tak pobos. Dobře. Ale ne! Haha! Tak jo, tak jsme tady zase po třetí. No, skvělý. I know who you are and what you're here to do. To už jsi říkal. And I can help. Dobře. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the void, I'll buy you 100 drinks. No, ale jak ho mám osvobodit? Poor circulation and I seem to have forgotten my mittens. Ovládací páskou. What? Ať ho. Tak, jsi volnej a teďko mi pomoz. Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. Máš za co? Jsem tady o to. What we're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily. So kill Campbell and make it quick. Okay. Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there. Okay. Campbell's meeting with a guard named Kernow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. Dobře. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. Okay. May all the spirits guide you, and may your enemy's head hit the floor without you taking a scratch. No, okay, takže máme jít teda zabít toho nejvyššího nějakého úředníka, nebo já nevím co to. A já si potřebuji vzít srdíčko. Runy jsou tamhle, takže musíme se dostat nějak tudy. Tudy někudy, někam. No jasný, takže já se přesto nemůžu dostat. Že jak se tam dostaneme? No. Aha, tudy, už to vidím, byl jakože parkour velký. A... Aha, teď si musím vzít takovýto kouzlo. A ještě někam. Haters fired the first shoot, but Bottle Street Gang fired the last. Nevím, co to má znamenat, ale to je jedno. Tak, srdíčko. Jo. Takže já bych si mohl vzít třeba kuši. Uspávací šipka, zápalná šipka, ne, já nechci kuši, nebo jo. Mohl bych. No, nevím. Počkat, počkat, počkat. Ježíš Maria, už zase jdete po mně. To se fakt nemůžete jednou chvilku rozmyslet. No. Takže, ale oni mě, počkej, oni mě neviděj. Oni mě neviděj, no to je jedno. Takže já si vezmu srdíčko a půjdeme je zabít. Protože už mi to tady nebaví. A potřebuje to trošičku víc akce, víc Jamesa Bonda, jak říká Porty. Chlapci, jsem tady, pojďte si pro mě! Pojď. Pojď ještě. Ještě jeden. Čiže jsem se ten úplně, jsem se to trošku víc naučil, to je takovýhle
to bojování, přijde, aspoň to přijde, teda, já nevím. Ale Chrissy, čau. Šumíráte zase. Tak, Chrissy. Chrissa Killer, nebo já nevím, jak to nazvu. Aj! Tak, mohl bych je třeba obrat, že jo? Oberu vás, mám granáty sem, to je hustý. Kde jsou ty runy vůbec? Runa je 80 metrů blízko. Za chviličku tam budu. Že ty runy bych si mohl zároveň vzít a... No nic se nemůžu dostat, no škoda. No počkej, z té strany? No jo, já vlastně můžu z té strany. Sokolův léčivý lek tvar. Nebo elixír, nebo jak se to jmenuje. Tak, jsme tady a... Jaká návštěva, nevím, to číst nebudu, já nemám náladu na čtení. Zkratovačka. Vyřadíš pilozu bezpečnostní systémy nebo kabeláž. No super. Pěrův deník, to můžu zavřít, žiletková mina. Oh, budu mít minu. A šipky, ty se hoděj, protože mi už došly šipky do kuše, takže já si vezmu zase srdíčko. Furt mi tam vzpomně co jiného. Oh! Takže se můžu vydat jinými cestama k cíli, což je super. Umřeš! Můžu ho obrat? Můžu ho obrat, super. A půjdu hlavní ulicí, protože... Tak uděláme největší bordel, samozřejmě. Tak. A jdeme tam. Aj! Tak pojď. Granáta! Granáta! Dobrý. Umřeš. Pojď. Já se rozdám takhle, že jo. Tak. Pojďte, no pojďte šup. Dobřička, vy mě nevíte? To je super, no. To je super, no. Alarm už není. Skvělý. To se zase pěkně vyřídil, no nevadí. To, co nevadí, bo to je jako super, že jo. Tak, já ještě možná oberu, protože to se vždycky hodí. Nějaký obyčejný náboj. Ne nápoj, ale náboj. A já si jdu pro runu, protože já chci runu. Fko, dej to sem, mince. Budu obírat chudé občany, protože já jsem ještě chudší. Jak se dostaneme na tu... Už teď se po mě jdou. No nevadí. Já musím najít, ale díky za peníze, musím někde najít tu cestu dolů. Tady to je. Skvělý. Nejde někdo, koho bych mohl obrat, no není, no škoda. Už skoro blízko 25 metrů, bože. Jít do psince, ne. Zůstav pracovně. Nechci jít do žádného psince. To by došel zase nějak do jiný... levelu prostě nebo takový. Ne, nechci na dvůr, ježišmarja. Zůstaneš pracovně. Co ty tady, kamaráde, to bys mi chyběl. Dáme si Jarko, aby jsme náhodou neumřeli. Sakra, jak se tam mám dostat, 7 metrů dolů, ty. Fakt nevím, ty, jak se tam mám dostat, je, ahoj. Máš hezkou masku, ne? Podobná týmí, co? Tak, dobrý. Zničíme jim to tady, protože nemám rád porcelán. Je, ahoj! Můžu tě obrat? Můžu tě obrat. Obyčejný náboj, díky! Tak, já si vylezu nahoru. Tam je další runa, takže rovnou si pro ní půjdeme. Možná zabije mi tamto cápka už. Já nevím. Ahoj! Nemůžu ho obrat, no škoda. Takže, tady máme jakože nějaký přijímací sál, ale tamhle ta runa, počkej, kde to bylo? Ne, v tomhle té místnosti. V tom přijímacím sále, ne. Tak jo.
tady je ta ruda. Máme runu! Co s tím? Přesunout na campovou stranu, smísit obsah obou sklenic, otrávit obě. Otravíme obě. Bam! No a co teď jako? Zavřeme a já si tady dám ten temný zrak. Co tady teď? Čas na přípitek, a. Takže super. Ano, teďko už tam jdou. Špatný klíč, zdá se. Jsem zvědavý. Zabijí nejvyššího Campbella. Chlapi, přijdeme za vámi, až to skončí. S tím si tak nějak bavte. Super. Zabijeme vlastně oba dva, protože to je naš nějaký kapitán Kurnou, nebo což je to, nevím co. A... ještě čekám. A... pij, no pijte, no pij. Cucej, dělej! Cucej to! Hoď to do sebe! Ježišmarja. Oh my god! Šup! Tak pí! No vidíš to. No vidíš to. Krásně si to vypili. No vidíš to. Ani to nebolelo. Campbell, this wine's rather strong. Is it? You're not a lightweight, are you? I can't feel my hands. Really? Hans dies. Feel yourself dying, you ridiculous parasite? What did you say? Campbell. Ah, první nám umírá. A já myslel, že umře... umřej... tenhle už taky umírá, já si říkám. No jo. Cíl zavražen, Campbell! Oh. Sebereme ten vydíračský deník. Díky, kámo. Co tady ten? Počkej, já ho měl... nevadí, no. Začeme, rychle. Tak, a měli jsme tady nějaký cejchování ještě, nebo což je to. Ale to nevím, jak kde bylo, takže já rychle si vezmu srdíčko. Nebo pod náma ta runa. A já teďko nevím co. Zkusíme tohoto... už po nás jdou, super. Takže musíme rychle utéct. To máš za to, ty slizoune. Nevím za co, to je jedno. Takže já rychle ještě oberu. Mám klíč k výslechové místnosti, ale nevím k čemu mi bude. A nebojím se ho použít, i když nevím na co je. Co je tohleto? Umři! Sice nevím proč tu jsi, ale umři! Nevadí, tak jsme ho zabili, skvělý, podařilo se, tamhle je runa dole, 250 metrů, aktivity korvona, blablabla, maso a strážná mapa 75 korun, nebo já nevím co to je, nějaký ty kraviny. Tak, a my bychom mohli jít možná dolů, je, chlapci. Umřete všichni najednou. Rychle se vezmu health. Berto, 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 berto. Ne, já to nemyslím. Si myslím.
Tak, nemůžu tě... Nemůžu tě obrat, no nevadí. Tak, já si vezu sem, jestli tady náhodou něco nebude, nebo jestli by tady nebyly náhodou... Oh. Pousuva cigarety, no beru, za stovku, no kdo by to nebral, že jo? Co to je? Pátá kontrixce, nevím, co to je, zase nějaká kravina, nějaká nějaký politický keci. No. Takže budeme muset jít asi dolů. Takže jdeme dolů a... Kudy máme jít dolů? Přesníkově sabou, tak asi tam dolů úplně. Tak, uděláme si menší parkour, bobou! What? Díky za peníze, ale nevadí, jsem skočil na tebe, no, tak co se dá dělat? Tak, kasička vše vědoucí prohledat. Vzít peníze, beru peníze. Díky. Jsem zlej, já vím. Tak, převozníkovi Samuelovi jít na dvůr. Oh, OK, takže jsme venku, máme srdíčko a evidentně můžeme tu runu ještě získat. Co to je kostěný amulet? To jsme taky mohli získat, že jo? A tam je nějaký taky další kostěný amulet. No, bych mohl tady tohle zabít, jakože potichoučku. Víte, jak to myslím? Úplně... Ne! Tohle je moje potichoučku. A beru ten tvůj granát luxusní. Tamhle ten amulet. Tamhle... Ne, to je pejsek. Bude dělat Huffy, Ruffy. To je kouzlo, co? To jste nečekali. Pejsku, umři! Ne, nechaj má! Rychle, to ne. Jsi nějaký vylepšený, co? Co si myslím, o sobě myslíš tady jako? Ne. Oh my goodness! Sakra. Takže OK, zase jsme tady zpátky. A já bych to mohl přeskočit, co? To by byla legrace. Žik! Ho! Kdo mě objevil? Ne, neobjevil, nevadí. A hop! A k čemu, kdeže máme ten koštěný amulet? To je tady, 30 metrů, takže já to tady vezmu parkourem. Nikdo si mě všimnul, já si toho vědomý jsem. Hop. Máme koštěný amulet. Vevnitř, ale já si, jak si to mám sakra dostat? Aha, no to je jednoduchý. To je zase tak tolik jednoduchý, evidentně ne. A tak jo, je to jednoduchý. Ne, není to jednoduchý. Jak se tam asi dostat, sakra? To fakt pak už jde jenom díky těm krysám, jako to... No, nevadí, no. Uspávací šipky beru. A my se teda vydáme domů. Protože... Tahle epizoda už je docela trošičku taková delší, no. Takže já doufám v to, že sem ještě někdy dostaneme. A... Věřím prostě v to, že ještě to někdy budu moct vybrat. Nebo třeba v offscreeně bych si to mohl prostě vybrat a podobně. Bych mohl ještě. Že já doufám, že se nebudete zlobit za to, že prostě v offscreeně budu třeba vybírat tady tyhle ty kraviny a podobně. Ty hlavní mise určitě dělat nebudu, to se bát nemusíte, to všechno uvidíte, ale dejte ty kraviny, jako ty kosti a takový to bych si mohl prostě brát. Tak. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like that. Co říkám? Are you ready to go? Ano, jsem připravený vyrazit. Jdeme zpět do hospody. Okay, let's go. Jdeme! OK, takže zase se vracíme do toho našeho krásného přísavu. A... Jo, že nám možná budou gratulovat, nebo což je to. A my jsme teda teďka přiletěli, nás čeká nějaká slečna. Je. Yeah. A tady tu slečnu si už necháme na příště. Takže já doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Určitě se pojďte na ostatní moje dva kanály, máte je doporučených. Kanálech, prostě na mý hlavní stránce, na to, u tohohle kanálu.
A pokud mě ještě nesledujete, určitě dejte dole subscribe. Já se na vás těším u dalšího videa a čus!